Přátelé, přeji vám hezký sváteční večer. Samozřejmě jsou tu nebezpečné vztahy, jak taky jinak. A doufám, že ten dnešní příběh bude pro nás, pro všechny inspirací, jak svoje vztahy řešit, jak o nich mluvit, a budu přát naší dnešní návštěvě v podobě Marie, která příběh napsala, aby to celé dobře dopadlo v její prospěch, tak jak si to představuje ona sama. Maruško, hezký večer. Hezký večer. Tak, pojďme k vám. Kde začít? Začít v mládí, kdy jste poznala svého prvního, řekněme, partnera, nevím, jestli byl první, ale každopádně je to otec vaší dcery? Ano. Mladická nerozvážnost, naivita? To bych asi až tak neřekla, prostě láska, čistá láska a z ní vznikla moje dcera. Tak. Vlastně to nejhezčí, co může vzniknout, že jo? Takže i když člověk pomine to, že vztah nevýjde, nebo že vlastně táta se nestará o svoji dceru, tak zase na druhé straně, alespoň to nejdůležitější zůstalo. Tak. Což je hezký, to je hrozně fajn, ale život plyne a říkává se, že některé situace člověk odkládá, takzvaně ad acta, aby se k ním nemusel vracet. A ten svůj život si chce namalovat prostě těma hezkýma barvama, aby to bylo plnohodnotný a aby i to dítě vlastně mělo tátu, aby ta rodina byla ucelená, což byl vlastně i váš případ, protože jste se nakonec seznámila s mužem. Ano, našla jsem plnohodnotného tatínka, mojí dcery. Doslova do písmene. Doslova a do písmene, ano, ano. Tak a pak jste si Luboše vzala, takže vlastně dneska jste úplná rodina. Ano. Dokonce se vám podařilo to, co se některým vůbec nepodaří, když si to přejí, aby vlastně dcera opravdu ve vašem manželovi, partnerovi viděla tátu, aby ho tak brala a dokonce, navíc, aby nosila jeho jméno. Ano, a ještě mu tak i říká tatínku, tak, že jo, protože pro ní je to ten jediný tatínek. Což je super. Takže když to zhodnotím, vlastně váš první partner nebo první partner, otec vaší dcery, tak souhlasil vlastně s adopcí. Ano. A tím se zbavil takových těch vyživovacích povinností, alimentů. A té zodpovědnosti celkové. Ano. Takže o něm vlastně nevíte. Ne, nejsou v kontaktu určitě a ten nezájem tam je jako oboustranný u nich, takže to vyplynulo i tak hezky, že vlastně tatínek Luboš jako druhý manžel, takže opravdu je brán jako ten otec. Jasně. Nakonec platí pravidlo, které já tady říkám, často není důležitý, kdo udělá, ale kdo vychová. Ano, přesně. Tak, ale pojďme k tomu střídání té idylky vlastně v ten příběh, který jste napsala, protože on je, Maruško, a musím to říct, že vlastně, i když to teďka působí všechno hrozně optimisticky, tak ten váš příběh je strašně bolavý. No, ve vás. Ano, je to tak, protože on člověk, když potom sundá ty růžové brýle časem a vlastně procitne do takový té reality, tak zjistí, že taky není úplně všechno teda růžový. A v podstatě ten vztah se proměnil pro mě v něco, co je velmi nepříjemný v tuto chvíli, co mě trápí a nedokážu s tím nějakým způsobem se srovnat a pracovat, protože na jednu stranu se mi tomu nechce věřit, že se to všechno takhle jakoby obrátilo. Ale já jsem to opravdu neviděla ze začátku. Já jsem byla zamilovaná, byla jsem strašně ráda, že jsem našla toho tatínka, že dcera je šťastná, všechno bylo takový jako ideální. Ale bohužel potom jsem zjistila, že všichni okolo mě jsou vlastně v pohodě, ale já v pohodě nejsem. Aha. Takže vy jste vlastně utvořila rodinu pro všechny ostatní, jenom ne pro sebe. Když to takhle vezmu. Víte, ono, když teďka řeknu, že vlastně jste vdaná 15 let, ano. To už není krátká doba. No, není. No. Jak to, že člověk vlastně zjistí, že něco není v pořádku po tak dlouhé době? Protože, jestli jsem to dobře pochopil, to není tak, že by se něco stalo teď. Ono je to tak, že vlastně je to konstantní, akorát člověk, a teď mi odpuste, že řeknu větu, která se u žen nehodí, člověk jak stárne, tak si začíná uvědomovat, že vlastně dítě stárne taky. A
už nepotřebujete toho tatínka, ale potřebujete... Partnera. Tak. No, jste to no, řekla sama. Ano, ano. Protože dcera je dospělá. Dcera už je dospělá, je to samozřejmě o tom, že člověk potom cítí, že do určité doby jste zaměstnána tím, že vaříte, perete, uklízíte, řešíte s dítětem úkoly, staráte se o všechno, o tu rodinu a najednou v momentě, kdy to dítě už jako je méně doma, má svoje přátelé, svoje kamarády, chodí do školy, chodí si po večerech do kina s přátelema a podobně, tak vy jste zase jako najednou sama. A to je to, co jsem si uvědomila, když ta dcera dospívala, že vlastně sedím doma, jsem sama, nikdo na mě nemluví a vlastně ten život je jako o ničem. No. Takový prázdný. Nevím, jestli vás uklidním, ale takových žen je strašná spousta. A to teďka beru to mě podle... To úplně neuklidňuje teda. Beru to podle dopisů, protože opravdu těch podobných situací je spousta. Ta vaše je specifická v tom, že Luboš není biologický otec vaší dcery, což tady nehraje roli, ale mě a mý kolegy vlastně překvapila ta délka toho manželství, která už není to prostě takový ten rok, dva, že má někdo nasazený růžový brýle a pak zjistí, že to je jinak. Ale člověk chce udržet tu rodinu jako nějakým způsobem, jako nechcete znova měnit partnera, přece jenom už jako ten věk taky není k tomu jako ideální, jo, že si říkáte, tak budu zase úplně sama, proč, dcera mi odejde, že jo, zase si zvykat na něco jiného. Je to o tom, že člověk prostě už taky jako nechce být sám, ale ve své podstatě jste sám. A vy jste si řekla a dost. Si myslíte, že toto je ta jediná možnost, jak ty věci pojmenovat? Protože doma se to prostě nedá, doma nedostanete odpověď a teď už se dostávám k tomu, ano. Co je ten problém. Ano, že? Já vám ještě skočím do řeči. Víte, co je vlastně hrozně zajímavý, že žádný problém neexistuje, jenom ticho. No, jenomže ono z toho ticha se taky můžete jednou zbláznit. souhlasím, neumím si to představit, u nás doma, když už nikdo nemluví, tak aspoň zaštěká pes, teda, když to řeknu zjednodušeně. Ano. Ale to se teďka dostaneme k tomu, co je vlastně ten problém. A to je to překvapení. Vy vlastně spolu nemluvíte, ale to slovo nemluvíte je doslova do písmen. Ano. Ale jinak je to tak, že vlastně váš muž Luboš nemá žádnou špatnou stránku. To je hrozně zvláštní a právě hrozně těžký to nějakým způsobem definovat a pojmenovat protože já nemůžu proti němu říct nic špatného. On vlastně nepije, doufám, že i za ženskýma nelítá nikam, takže já si jako vlastně ve své podstatě si nemůžu stěžovat, ale tím, jak on je nekomunikativní a jak vlastně nejeví zájem v podstatě o mou osobu nebo vůbec jako celkově o to, jako vlastně jak prostě on mlčí, to je opravdu jako strašný, on si někam zaleze do garáže, tam si kutá ty svoje věci, já to ani nevím, když mu napíšu SMSku, zavolám, nevezme mi to, neodpoví, to jako s tím se nedá pracovat, to je materiál, se kterým se nedá nic dělat. Já se usmívám, protože si představuji, jak vy sedíte v kuchyni a zeptáte se, nebo pošlete mu SMSku, máš oběd, že vlastně... No a tam nic, jako tam je ticho, všude je ticho a pak přijde něco s ní, já se ho na něco zeptám, kam jdeš, proč, on tak jako... nic prostě, to je jako opravdu strašný. Tak to je strašný. To je, já se sice usmívám, ale usmívám se jenom nad tou beznadějí, která je, protože si to představuji úplně živě, jak by to fungovalo. Nevím, jaká jste, ale já bych asi bouchnul. No, já i bouchnout můžu, ale je mi to úplně k ničemu, protože on prostě nereaguje. On nereaguje ani na moje nějaké jako emoce, nebo já mám pocit, jako by v něm umřely emoce prostě. Tam, jestli je to diagnóza, nebo je to nemoc, nevím, ale já můžu se rozkrájet, ať můžu říkat cokoliv, ale v podstatě ta reakce k vám nepřichází zpátky. Kolik nocí jste proplakala? Hodně. Ví to? Já si myslím, že to možná i ví, ale tím, jak spolu nemluvíme, tak není šance to rozlousknout nějakým způsobem. Mluví to tam prostě. Nejde to. Takže on se vlastně ani nezeptá, protože nechce ani vědět, že je nějaký problém, když to on, když jakoby, to ano, on se jako...
trošku se i mám pocit, jako, že by nechce ty problémy si k sobě připouštět, protože on je pohodář těžký, takový jako až flegmatik. Takže kdyby se něco začalo řešit, tak on by musel projevit nějakou emoci a to se do jeho jako života nehodí v podstatě, to je nepohodlný. Než budeme pokračovat dál dalším hostem, který sem přijde, musím říct, že to není váš muž. My pro vás máme takový malý překvapení, protože dvě překvapení. Aha. Dalo by se říct jedno překvapení teď a jedno překvapení nakonec. Jedno určitě příjemný, druhý nevím. Mm-hmm. A když to vezmu úplně z jiného ranku, tak dostat sem vašeho muže nebylo vůbec složitý, akorát vůbec nechápe proč. Proč? Asi má pocit, že je všechno v pořádku. To jsem vám chtěl říct, on má pocit, že je úplně všechno v pořádku. Že zalité sluncem všechno. On sám o sobě říká, teda když už něco říká, že právě je hodnej a zodpovědný. A nic nedělá. Tak. A nic nedělá špatně. No. Je to těžký. Je to těžký prostě ty věci nějakým způsobem rozčísnout. A myslím si, že když vás teďka poslouchají jiné ženy, které třeba byť jenom připodobněle řeší podobnou věc, že vlastně s nima doma nikdo nemluví a mají maximálně nějakou kamarádku na telefonu a najednou se cítí sami, tak je to ta věc, která je bolavá. Ale teď by mě zajímalo, jak to bude cítit vaše dcera Šárka. To je to první překvapení. Aha. Protože Šárka tím, že je plnoletá, tak jsme si ji dovolili pozvat, protože jinak děti do těch rodinných sporů moc netaháme, ale to už není dítě, to už je mladá žena. Šárko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte. Tak jak se cítíte jako překvapení? No, jako překvapení. Jako překvapení. Já teďka už můžu před maminkou říct, ale i to B. Budete se divit, ale Šárka taky moc nevnímá ty věci, že by bylo něco špatně. Ona vás má strašně ráda. Ale má ráda i tátu, Luboše. Já se snažím nezatěžovat okolí svými nějakými niterními problémy, protože nechci, aby Šárinka to nějak příliš jako řešila. No. Jasně, neměla trápení na druhou. Mm. Pak jste v tom ale úplně sama. Tak nějak. Šárko, táta, my už jsme to s mámou, vy jste to nakonec slyšela všechno. S mámou probrali, Luboš je jediný táta, ten zbytek vás nezajímá, což to je jedna velká výjimka, protože spousta mladých lidí prostě nakonec chce vědět, kdo je jejich biologický otec a tak dál. A pídí se potom, nebo se vyptávají. Vy jste to v sobě uzavřela jednou provždy a prostě jste sama říkala, že Luboš je báječný a že dokonce je to ten, který se vás zastává ve chvílích, kdy potřebujete, nebo jste potřebovala jako malá holčička pomoc. Jak vy vnímáte v celou tu situaci to, co jste slyšela? Jaký je Luboš? No, je to takový těžký to poslouchat, ale je to vlastně pravda. Mamka je často teď taková, no často, už se to táhne několik let, je smutná a často ji vidím i ubrečenou a když se jí zeptám, co jí je, tak vlastně ani nic neřekne, protože právě nechce, abych se zabývala jejíma problémama, abych třeba z toho byla smutná nebo takhle, ale mě to pak trápí, když ji vidím smutnou a vlastně je smutná kvůli tátovi, že vlastně on je takový, že přijde a jak už asi říkala, tak nic neřekne, je takovej prostě uzavřený v sobě. A přetěším na jeho přítomnost tady, protože on tady prostě samozřejmě on je takový, fakt se zavře do té garáže, tam stráví celý den, přijde večer a mamka se snaží navazovat kontakt s ním, mluvit a on prostě jako nechce. A taky mě to mrzí, protože přece jenom mě vychoval a já jsem měla jako krásné dětství. Ale tak a teď mi řekněte, táta teď a táta dřív, jak vy ho vlastně berete, jako mluví s vámi? Taky prakticky ne. Taky ne. Když jsme třeba jeli na výlet, jasně, tak máma to naplánovala a on pak nakonec s náma ani nejel. Což mě taky jako mrzelo. Vždycky jsem měla jenom já a máma. Víte, co mě jako napadá? Vy jste si vlastně našla samotáře. V
podstatě ano, ale ze začátku to tak až jako... Já bych chtěl vědět právě, kdo koho jak okouzlil, zbalil, teda když to řeknu naprosto lidově, protože já vás malinko podezírám, Marie, že jste ho vlastně zbalila vy a že jste to celý naplánovala a prostě on si vás vzal a pak si adoptoval vaši dceru. Já vím, že to zní hrozně nehezky, jako jo, ale beru to spíš nějakou nadsázkou a nechci vás ani urazit. Ne, byly tam určitě jako vzájemný sympatie a bylo to vzájemný, to nebylo jako, že někdo někoho zbalil. My jsme se seznámili přes jednu moji kamarádku a v podstatě, když řeknu, že tam to fakt byla láska na první pohled, bylo tam něco, co bylo pro mě strašně hezký po tom všem, co jsem si jako předtím trošku prožila, tak hlavně pro mě bylo hrozně důležitý, že od první chvíle měl strašně rád Šárinku. Což je pro maminky nejdůležitější, takže já jsem ho vnímala jako v podstatě člověka, který nás bere jako komplet, jako nás obě a neřeší to jako, že mám dítě s někým jiným, si malá ho měla od malinka hrozně ráda, jako hrozně hezky to zapadalo všechno do sebe. Jasně, on si ji chtěl adoptovat, vlastně ano, ze vším souhlasil. Ano. To jsou ty věci, které... A to je pro mámu taky jako nejdůležitější. No, já si myslím, že obecně. Ty faktory, jako... Ano. To si myslím, že... A znovu opakuju to, co jsem říkal, že se vám povedlo něco, co si spousta žen třeba přeje, ale prostě je zábrana v tom bývalém otci, nebo v tom biologickém otci, když to řeknu a tak dále. Přesto všechno si troufám říct, že vlastně vysklamaná vlastně životem svým způsobem, protože ten vztah s tátou o čárky, a můžu o tom mluvit veřejně, protože už jste fakt dospělá, máte to srovnaný, nevyšel. Na druhé straně Luboš má taky zkušenost, taky měl manželství, který prostě nevyšlo. Ano. Takže každý z vás už byl svým způsobem ponaučený. Poučen, ano. Tak, co jako nechce a co zase naopak chce. Proto si malinko říkám, že je zvláštní, že když na začátku přece jenom je nějaká euforie, která je tam teda vždycky, že najednou se to při té jistotě, nebo nevím, jak to nazvat, dostane prostě do té roviny, že dva lidé jsou si cizí a přitom si nic neudělali. To je paradox celý téhle situace, že vlastně já jsem nic neprovedla, můj muž nic neprovedl, ale... A sedíte tady. A sedíme tady a nedokážeme si říct ty důležité věci, které bychom si měli říct. Nebo takhle, já je můžu říkat, ale nedostávám na ně odpověď. A myslíte si, že tady ji dostanete? Chtěla bych věřit tomu, že ano. Vy furt doufáte, že tady není ta garáž a ty motory, ty auta a tak dále. Ano. Že tady nemá úniku. Že se k tomu bude muset postavit čelem. No, já ho nenechám uniknout, což o to jako, to je jako, pokud se nezvedne, tady je to dobrovolný, že jo, on se může kdykoliv zvednout. Já si myslím, že to neudělá to kvůli vám dvěma, ale malinko už připravuju tu půdu pod nohama tak, aby jste si byli jisté obě dvě. Zase, když vezmu tu vaši dospělost, to znamená, vy nedělíte tátu a mámu vlastně v tom smyslu, že budete fandit více tomu nebo tomu. Vidím, že to berete tak, že to střízlivou hlavou vlastně vidíte, že maminka se trápí, že něco není v pořádku. Na druhé straně táta vás vychoval, berete ho jako tátu, jako takovýho určitýho svéráze svým chováním a nedáte na něj dopustit. Ano, já ho mám hrozně ráda a jsem mu hrozně vděčná, že mě vychoval. A když jsem měla na základní škole problémy vlastně se šikanou, tak on byl ten, který se jako za mě postavil a chránil mě, takže já jsem mu hrozně vděčná a vůbec jako nemám na něj co jako říkat jako špatného, ale mrzí mě to, že takhle prostě máma se kvůli němu trápí. No. Nebudu lhát, že i teď Luboš všechno poslouchá, takže všechno ví a bude přicházet připraven vlastně na informace, které ho čekají. Nicméně, Marie, jedna věc je pro mě třeba taková jako zásadní důležitá. Dobře, možná si to uvědomí, možná si to neuvědomí, ale co bude dál, protože vy jste sama napsala, že to je prostě poslední možnost, jak navázat věci v tom dobrém, to znamená tou dobrou nití, dobrou cestou. Co když se to nepovede? Já to beru buď a nebo v tuto chvíli, protože už samozřejmě i mě napadlo z toho vztahu odejít. To neříkám, že ne, ale ráda bych tu druhou variantu,
že bychom to nějakým způsobem urovnali a navázali nějakou komunikaci a nějak to zase zkusili prostě dát dohromady. No. Nemůže být něco, co Luboše trápí, protože teď to beru tak, jako my se bavíme o vás. Vy jste utrápená, mrzí vás to, ale dokážete o tom mluvit. To, že nedostáváte odpověď, je jedna strana. Na druhé straně ho může trápit něco, o čem vy vůbec nevíte a nedokáže o tom mluvit. Tak ať přijde a může to říct. Třeba se bude stydět. Nebo bude mlčet. A nebo bude mlčet. No, když bude mlčet, jste tady vy dvě, takže já si poradím, ale já bych byl rád, kdyby přece jenom něco alespoň řekl, což si myslím, že určitě udělá. Váš muž je tady, váš táta je tady. Luboši, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Musím zlehčit atmosféru, ale pochopil jste, že garáž tady nikdy nebude a motory, auta, který vás baví, tak a baví vás celý život, jak říkala vaše žena, tak to tady taky není. Ale příjemný to pro vás tady taky není, že ne? Docela jo. Docela jo. Jste to celé poslouchal. Je něco, na co máte vlastní názor, co třeba vaše žena nebo vaše dcera neřekli úplně, nebo to pojmenovali jinak, špatně, nepochopitelně? Celkově bych tomu asi neměl co říct. Je to asi jejich názor. Asi tak. Máte rád svoji ženu? Určitě. Milujete ji? Takže o tom nic nevím. Já se snažím. Jak? V čem? No, co pro vás dělám, tak. Že mě vůbec máš. Aha. No, vaše žena, je pravda, vy jste to asi slyšel, říkala, že vám vlastně nemůže nic vytknout. Nepijete, vlastně když jsme to probírali, nekouříte, za ženama nechodíte. Doufáte. Ale tak já si myslím, že máte takový přehled o té garáži a o té práci. Celkově, ano, doufám. Já si myslím, že muž záletník se chová prostě úplně jinak. A zase, když se teďka nevěnuju Lubošovi, ale vám, myslím si, že byste to prostě pocítila úplně jinak a byl by úplně jiný. Asi by se spíš nehrabal v motorech, ale byl by v koupelně. Takže asi tak, ale když se vrátím těch 15 let zpátky, tak já jsem to tady naznačil, vy jste měl životní zkušenost se svojí bývalou ženou. Na druhé straně z úst Marie tady padlo, že ten váš seznamovací akt, že byla spíš láska na první pohled, že by se to tak dalo říct. Asi tak. Sama je to fakt těžký teda. Já se usmívám jenom proto, že musím dát zapravdu Marii a musím dát zapravdu i Šárce. Byl jste někdy v hospodě s kamarádama, s chlapama, jako takhle? Kdysi. Dávno. Dávno. Povídali jste si tam? Tak v hospodě. Jo. Jo. Já se teďka vrátím těch 15 let zpátky. Mluvili jste spolu vůbec jako takhle dřív? Jako... Dřív ano. Takže to fungovalo? No. Dokázali jste si povídat o věcech běžných? Ano, ano. Dřív ano. Já vás totiž malinko začínám podezírat, jakože všechno, co jste řekla, tak jste na to dostala jenom odpověď, jakože ano a takhle to uděláme a takový ty věty holí. Jako, ne, jo, no, to dřív to takhle nebylo. Dobře. Já nechci, aby to tady působilo tak, že na vás budu tlačit a že se budu tvářit strašně důležitě a nevychovaně v tom, že vás donutím mluvit, protože já vás k ničemu nutit nechci, ale na druhé straně vždycky je to tady tak, že prostě chceme, aby lidé, kteří odsud odcházeli s nějakým pocitem, budu říkat jistoty. A je jedno, jestli té jistoty
špatné, to znamená, že to nedopadlo dobře, nebo že se nerýsuje žádné kladné východisko, anebo teda jestli je to tak, že to dopadne dobře a ty lidi spolu pak jdou třeba tady do kavárny na kafe a už ten večer je pro ně jiný a je hezký a vlastně dokážou o tom všem mluvit. Luboši, jestli jsem to dobře navnímal, tak vlastně byste se tedy zamiloval opravdu na první pohled, začali jste spolu chodit, začali jste plánovat soužití, to se všechno podařilo, navíc vy jste udělal ohromný gesto vlastně ve vztahu k dceři, protože jste si ji adoptoval, nikdy jste neřešil, jestli je vaše, není vaše. Napřed jsem se nechtěl zeptat, ale chci se zeptat, mluvili jste někdy o tom, že byste měli třeba spolu ještě dítě? Tenkrát? Nějak, jako úplně výrazně jsme to neřešili, protože Luboš netrval na svém dítěti vyloženě, jasně, protože jasně. Někteří muži samozřejmě trvají na svém potomkovi. Takže my jsme to nějak nikdy neřešili, spíš jsme to nechali plynout, jako jestli ano nebo ne, nechali jsme to na přírodě a bohužel se to nějak jako nepovedlo, ale my jsme se tím netrápili, to nebyl problém. Nebyl to plán prostě. Ano, nebyl to plán a nebyl to hlavně problém mezi náma, že bych mu třeba já nedala, neporodila jeho potomka. Že byste nechtěla nebo prostě něco to ne, takového. To ne, no. Můžu se zeptat na jednu věc, která je choulostivá ve vztahu k minulosti? Určitě. Proč jste se rozvedli se svojí bývalou ženou? Protože tady je to jasný, jako u Marie, proč to nedopadlo celý? Tam bylo právě několik variant, vlastně bych to tak nazval. Ona spousta otázek. Mm-hmm. Ať kam jdu, kdy přijdu, s kým jdu, tak jsem prostě řekl, že už to nebudu akceptovat a... Mm-hmm. Takže jste byl pod zámkem, když to vezmu. Rozumím tomu. No. Jasně, nesvoboda, tak by se to dalo říct. Ne. Nesvoboda ve vztahu. A vy jste se dohodli teda, že se rozvedete a že si půjde každý svůj vlastní cestu. Což u vás bylo vlastně jiný, vy jste vůbec tady ty věci neřešila, protože... Ale jsem to chtěla říct, na druhou stranu já ti tu svobodu dávám a ale dávám taky, ti vlastně... Taky. Co taky? Kam jdeš, já jdu do garáže. Jak tam budeš dlouho? Jak to mám vědět, že jo? Otázky, ženy kladou otázky. Mm-hmm. Takže vlastně, kdybych se zeptal, tak vám na vztazích vadí otázky. Dalo by se říct. Který se opakují pořád. Tak. Mhm. A to už bychom spolu nemluvili vůbec, ani kdybych se na něco nezeptala, že jo? Jenže vy se zeptáte a stejně nevíte. A stejně nic, jako takže to už bychom, jako to už spolu nemusíme teda být v tom případě, že jo? Protože kde není komunikace, není vztah a nemůže to přece jít dál já takhle. Myslím, že máme dost široký spektrum témat kolikrát a ty to vždycky obrátíš úplně někam jinam a já radši mlčím teda. A třeba jako dozvím se nějaký téma, protože slyšel jsem od vaší dcery, že i když se třeba plánovali dřív, jako když byla menší, tak když se plánovali aktivity, tak nakonec jste třeba na výlet vůbec nejel nebo podobně, že se vám, nevím, nechtělo nebo... Opět, připravuje výlet, pak to dopadne úplně jinak, než vlastně by to mělo být a člověku se tam ani nechce, no. Mhm. Rozumím. No ale o těch věcech se právě musí mluvit. To je ta věc, že když se člověku něco nelíbí, nebo naopak někdo něco moc přehání, tak lidi si to musí tak nějak jakože urovnat, ale vy se vždycky zbalíte, Luboši, a jdete do té své garáže a... Nemám pocit, že bych měl něco vysvětlovat stále. No a to je ten problém, že jo? Mezi váma sedí ale vaše dcera a ta by nechtěla, aby to manželství, ta rodina přestala fungovat, protože vás má oba dva ráda a tak, jak Šárka říkala, tak ví, že se máte rádi i vy dva. Já, určitě. Když udělám takový ten krůček trošku dopředu, já jsem vaší ženě sliboval ještě jedno překvapení. To jedno překvapení je vaše dcera, že tady vůbec je.
jsem vám zapomněl hlavně říct jednu věc, že Šárka jsem moc nechtěla jít, teda jako jo, to je, to, že tady nakonec je, tak teď nevím, jestli vás zklamu, ale je právě proto, aby to dobře dopadlo. Protože ona jako dospělá vnímá, že to nemusí dopadnout dobře. Jsme se o tom několikrát i bavili se Šárkou, že připouštím i tu variantu v tuto chvíli, že bychom s Lubošem naše manželství ukončili. Vy byste to chtěl? Určitě ne. Co byste dělal, kdyby toto leželo na stole? Teda jinými slovy, ono to leží na stole. To téma. Vy jste vždycky říkal, že je důležitý to téma, aby se o tom lidi dokázali bavit. Asi bych to musel přijmout. Nemusel? Nemusel, ano. On se k tomu nedokáže postavit. Mě by zajímalo, jestli... Dobře, řeknu to, jak si to myslím. Bojujete vy vůbec v životě, nebo si necháváte naservírovat věci tak, jak jsou, a prostě s nima souhlasíte, protože vlastně nechcete vůbec přemýšlet o tom, že byste musel říct vlastní myšlenku, vlastní názor. Já to teďka bohužel říkám i na ty věci minulý, protože jasně, láska na první pohled je jedna věc a pak musí být někdo iniciátor. A nevím, jestli Marie byla ta, která řekla, tak vezmeme se po čase. Jestli Marie byla ta, která říkala, ale bylo by fajn, kdyby jsme byli kompletní rodina, kdyby si adoptoval jako naši dceru, moji dceru. Rozumíte, jestli ona je to táhlo od začátku, anebo jestli jenom teď po nějakém čase se to... Já beru věci tak, jak přicházejí. A když se vám něco nelíbí, dokážete říct jako ne? Tady vím teďka, že jako umíte říct, že vám vadí otázky, ale to je jediné, co se mi podařilo z vás dostat. Já bych to nějak nerozváděl ani, protože... Ale musíte. Pokud chcete o tom mluvit, tak byste to měl začít rozvádět, protože... Tudy, když to nebudeš rozvádět, tak se rozvedeme. Asi tak. Pokusíme se si doma promluvit. To jako slibujete, teďka? Tak když se nad tím zamýšlím, tak... Kolikrát se máma snažila se promluvit s tebou? Kvůli holce jenom. A taky kvůli Ale já vám? Nechci kvůli holce, já chci kvůli sobě. Kvůli mně bys to měl přece nějakým způsobem teda řešit. Já si myslím, že si rozumíme. Že to mezi náma funguje. Není vlastně co řešit. Luboši, kdyby to fungovalo, tak si myslím, že alespoň tak, jak beru Marii, tak by asi nesedla, nenapsala svůj mail, neseděli byste tady a bylo by to všechno v pořádku. A my bychom se nešťourali ve věcech, ke kterým... Já nevím, jestli to tak říct, ale vlastně holky cítí asi věci stejně, nebo ženy cítí věci stejně a ženy kolem mě cítily, že je problém trošku někde jinde. A to je to druhý překvapení. To je problém, který jedním slovem je to žena. Ale já vás uklidním, Marie, ne Milenka, tak jak si ji představujete. Teď jsem si úplně lek, jak se na mě podívala, no. Ne. Takhle to vůbec není, ale myslím si, že překvapíme teďka víc než Marie, tak vás, protože je tady vaše první žena Iveta. Aha. Iveto, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, že jste přišla. Posaďte se, vy se asi neznáte, nebo jenom možná o sobě víte. Marie, Iveta, Šárka, no a Luboše znáte. Tak. Ahoj. Ahoj. Iveto, než vůbec začneme rozmíchávat některé věci, tak mě by jenom zajímalo, byla jste v manželství s Lubošem šťastná? Vy? Tak na začátku ano, a pak ne. A proč ne? No, protože to, co jsem slyšela, tak to fungovalo i v našem manželství. On nebyl vždycky takový, jako že by mlčel. On na začátku byl fajn, byl super, povídal si, ale ono se to po čase tak jako stupňovalo, že
přestával a pak to došlo k tomu, že opravdu vůbec neodpovídal na běžný otázky, jako ať jste se ho zeptal na cokoliv, tak jako přesně, co si dáš k jídlu, nic. Budeme třeba ven na procházku, nic. Jak bylo v práci, jo, dobrý, a to tak jako, že omezoval a pak nic. A pak mu vadilo přesně i to, jako, že jsem se zeptala, jako, že kam jdeš, jak dlouho tam budeš, kdy přijdeš, kdy se vrátíš. A mně to přišlo tak jako normální, abych jako jeho žena věděla, kam jde. Já jsem mu taky říkala, kam jdu, kde budu, s kým budu, kdy se vrátím. Chtěla jsem podnikat společný akce nějaký. Nechtěl. Ono, když to je 4x, 5x denně, tak to člověka omrzí. A co, když je 4x, 5x denně? Když se ptáš na takové ty ale stejné věci. Ale mně to přijde normální. Já jsem tak jako, já nevím, lidi takhle mluví a třeba i víc než 4x, 5x denně. Mm-hmm. Myslím si. Jo. Ten rozvod nakonec, tak to byla iniciativa vašeho muže nebo vaše? My jsme se tak nějak jako vzájemně, jako víceméně jsme se domluvili, to jako i mluvil. Mm-hmm. Jakože jo, protože tam bylo vidět, že on se nějak jako nechce změnit a já jsem nechtěla prostě být jenom doma a čekat, až přijde a jestli mi třeba něco řekne. Mm-hmm. Tak už mě to prostě tak jako omrzelo. No. Chtěla jsem trošku si užít ten život, takže chodit s kamarádkama. Tak ale teď mi řekněte jednu věc a promiňte, že budu impertinentní. Dobře, rozvedla jste se, užívala jste si svůj život, nebo užíváte si svůj život s kamarádkama a podobně, ale jste si nenašla dalšího muže? Tak jako našla, ale nevdala jsem tak, se. Tak. No. A teď už jste zase nějaký čas... Řekl bych dlouho sama. Tak ono je to někdy tak jako, že lepší, no. Člověk jako nemá žádný, já nevím, povinnosti? Říct, no, nějaký povinnosti. Mm-hmm. Jako tak si užívat ten život, no. Jasně. S Lubošem vy jste neměli děti, takže vlastně ten rozchod nic nekomplikovalo, kdybych to řekl doslova, jak vy jste brala informaci, protože jste se to určitě dozvěděla, že se Luboš bude ženit a že si bude adoptovat vlastně holčičku. A tak jako já jsem mu to přála, jsem si říkala, třeba to bude, třeba bylo něco špatně ve mně a třeba se změní, třeba bude něco jiného, třeba bude šťastný, spokojený. A myslíte si, že je šťastný a spokojený? Já popravdě nevím. Já nevím, jestli je šťastný, spokojený. Luboši, když s váma mluvili kolegyně, tak vlastně logicky vždycky se narazí na tu minulost a když jsme se, nebo když se oni ptali na vaši bývalou ženu, tak z vás vypadla jedna taková kouzelná věta, já ji asi neřeknu úplně přesně, ale o té mi nemluvte, ta mi dělá peklo. A já nevím, co to je jako... O té mi nemluvte, tam mi dělá peklo. To je, jak... Otázky. To je to peklo, co ženy vytvářejí svým mužům. To je fajn, ale víte, já jsem strašně choulostivý na slova. A je jedna věc, která je důležitá pro mě, minulý čas a přítomný čas. Ta současnost. Tam mi dělá peklo. Vy jste neřekl, tam mi dělala peklo. Takže vy jste spolu nějak v kontaktu, jestli to chápu dobře, nebo? Když to řeknu takhle, tak... Iveta se chce vrátit. Ke mně. To je pravda, Iveto? Tak, jakože občas mu napíšu, zeptám se, jak se máš. Co to je? A z toho dělá to peklo? Nebo to je to peklo? Víte co, jako máme vás tady oba a buď to mi řeknete vy, svoji verzi, aby je pravdivá, nebo se logicky zeptám Luboše. Tak Luboš vám stejně asi na to nedá konkrétní odpověď. Jakože ale... nemluví, takže s tím počítáte. Tak dobře, tak já to otočím, Luboši, jak to mám chápat? No. Dělá to peklo. Teďka říká občas napíše, jak to se není, máte. To není občas, to je... To je stále. A tak to není stále. On pro tebe je stále, jako když napíšu jednou za den, tak je to pro něj stále. To je jak s těma otázkama.
Jednou za den? Pětkrát za den? No tak když mi potom vytočí to, že neodepíše, že nereaguje, no tak ano, tak dostaneš třeba 5 SMSek. Píšeš i v noci. To se stalo možná tak jednou, dvakrát, když jsem se vrátila. Jsme byli s holkama si sednout, tak když jsme se vrátili, tak jsem možná napsala. Počkejte, tak se zeptám teďka jinak. To, znamená to, že vlastně vůbec nerespektujete to, že váš bývalý muž je ženatý, že má svoji rodinu? Ale respektuju. Ale proč ty SMSky? Když víte, že nekomunikuje... Ale tak my jsme se nerozešli ve zlým přece, ale nebo to, ano? Ale o to vůbec nejde přece. Ale jde o to, že když najednou se něco objeví a váš muž, bývalý muž říká, že mu děláte ze života peklo, tak to je asi něčím podložený, podmíněný. Nevím, nemyslím si, že bych mu dělala peklo. Volala si dokonce i před mojí ženou. Pardon, můžu do toho vstoupit? Mě by tedy zajímalo, pokud vy mu teda jeho kontaktujete a píšete mu a chcete ho zpátky. Ty chceš taky zpátky svoji bývalou ženu? A to není tak, jako, že bych ho chtěla zpátky. Jako, ano, zeptala jsem se, jestli je šťastný, jestli je spokojený, jestli chce nějakou změnu. Je to na něm, jak se rozhodne. A já jsem ti napsal? Jako já myslím, že konkrétní odpověď si nenapsal. Já myslím, že jo. Takže vy jste z toho usoudila, že by vás chtěl třeba zpátky, takhle to mám vnímat? Ale tak my, jak říkám, my jsme se nerozešli ve zlým. O tom ale nemluvím, on je... ale on je ženatý, ano. Má kompletní ale rodinu. On se mi občas i svěřoval, tak jako taky mi napsal, a jako že už ho to doma Luboš? Nebaví, že toho má už dost. Luboš se vám svěřoval? Když mi odpověděl, někdy mi odpověděl. Vy jste říkal, že jste se svěřoval? Tak jako vždycky postěžoval si. Záporně jsem říkal, ne, nevolej, nech mě, to jsem ti. A ani odepisoval. Jednou si nenapsal, jako že opravdu jako doma to máš takový a takový. Že... Víte, já vždycky říkám jednu, jako já bych vás mohl poprosit o mobil, neudělám to, na to máte svoji ženu. To si doma potom vyřiďte, ale jestli to tedy dobře chápu, tak je to delší čas, co vás vaše bývalá žena tak nějak atakuje. Ano. Že by chtěla navázat zase ten vztah tak, jak je, nebo jak byl. A vy nechcete, a proto se zavíráte v garáži? Abyste měl klid? Je to jeden z důvodů. A já už jsem takovej, už jiný nebudu, ale ten důvod, jeden z nich je takovej, ano. Dobře, Luboše, když vezmu rezime, když přijete dneska domů s vaší ženou, vaší dcerou, co uděláte jinak? Nepůjdu do garáže. A myslíte si, že začnete mluvit, protože já mám pocit, že teďka posledních 5 minut dokonce mluvíte. Víte, promiňte, ale jsou hezký slova, který má čeština a který každé ženě s prominutím zavřou pusu na jakoukoliv otázku. A když už člověk nepoužívá slova, tak dotek a polibek tu pusu zavře naprosto, stoprocentně. To máte pravdu. Jste šťastný? Ano. Zeptám se znovu, milujete svoji ženu? Ano. Milujete svoji dceru? Ano. Iveto, ať je to v životě jakkoliv, člověk si nemůže přivlastnit ani věci, ale ani lidi, kteří to prostě nechtějí. A přátelství začíná tam, kde se respektuje soukromí toho druhého a zároveň tam taky končí. Protože přátelé by měli být vlastně k sobě nejupřímnější, nejcitlivější. Já kolikrát říkám, že dokonce víc než manželky, teda manžele, ale a nemyslím to nijak zle. Máme sváteční večer, zkuste si ho svátečně užít doma. Třeba zítra dostanete i na zadek pomláskou. A budete překvapena. Vám děkuju za to, že jste přišla a omlouvám se, že neodcházíte jako vítěz. Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Děkuju. Luboši, děkuju. Děkuju za ty vaše dvě holky. Přátelé, vy si užijte hezký večer a zítra 6:30 nebezpečné vztahy. Mějte se hezky.